Srdečně vítejte, tentokrát ne u rozhovoru, ale u ukázky transformativního rozhovoru, tady s Lukášem Piperkem. Lukáši, já tě zdravím. Čau, Jirko. A napadlo mě vlastně před tím vysíláním, že já když jsem se věnoval koučování, tak to pro mě bylo zejména, že jsem lidem pomáhal řešit problémy. A měl jsem pocit, že i když jim nešly jejich sny, nebo když měl nějaký psychický problém nebo něco v životě, tak pořád jsme se točili kolem toho, kolem těch překážek, kolem těch věcí, které na té cestě byly. A dneska si možná ukážem, že vlastně to není jenom pro tuhle cílovou skupinu, že by člověk musel mít problém, protože já se beru za šťastného a spokojeného člověka. Ale podíváme se na to, že možná nejsme na nějaký hranici svých schopností a možností, aspoň tak to vnímám u sebe, a podíváme se na to možná, jak to rozšířit. Možná chtěl bys ty, Lukáš, něco do začátku k tomu? Asi ani nie, ale ja sa na to teším, som zvedavý, k čomu dojdeme. A mňa veľmi baví táto časť, keď neriešime problémy, ale príde za mnou človek s tým, ako teraz ty. Som šťastný, spokojný, nič mi nechýba. Ale na pozadí je nejaká túžba, čo by si chcel. Nie preto, že to potrebuješ k šťastiu, lebo to už máš, ale preto, že asi ťa baví možno skúšať, čo je možné, alebo pokúšať sa o veci, o ktoré by si sa nepokúsil, kebyže nevidíš tú možnosť. No, to stačí, ale možno už si naznačil, Jirko, že cítiš, že nevyužívaš všetko, čoho si schopný. Podľa čoho to vieš? No nevím, prostě jako je vnitřní pocit, víš, jako že člověk může mnohem víc, no. Že tady jsou ty možnosti a že ví, jako že to nevyužívá, že podnikání nějak funguje, věci kolem se dějou. Ale přece jenom jako vnímám, víš, jako že nejsem do toho naplno zainteresovaný, což je možná nějaká moje představa. No, myslím si opravdu, že jsem na nějakých opravdu mizivých procentech svých možností. Čo to znamená, že do toho nie si zainteresovaný? Čo si mám pod tým představit? No, že vlastně ty věci, které dělám, tak je dělám, že se snažím v nich rozvíjet, ale pořád si dopřávám spoustu volného času, spoustu času s partnerkou a takového jakýhosi lalkování, ve kterém mi bývá dobře. Ale právě někde vnitřně jako cítím, že jde víc. A vlastně jak jsi napsal, tak mě to jako zaujalo. Že jsem si říkal, tyjo, protože jako nevím, tak nějak se věci plynou. Za ten rok, co jsme se vlastně spolu bavili naposled, tak jsem se jako hodně posunul v tom stolním tenisu. Tam věnuju hodně energie. Ale pořád vlastně občas se přistihnu, že nad tím jako přemýšlím a pak to nechávám být zase. Nad tým, že by si sa do toho pustil fakt naplno? No, je tam víc asi možností, víš, jakože teďka se bavím s trenérama, s majitelema klubu, jakože bych trénoval děti nějaký čas v týdnu a vlastně do žádné té věci, ať už do focení nebo do stolního tenisu, ať už jako hráč nebo jako trenér, tak nejsem angažovaný naplno, ale já to mám rád, jakože, že dělám různorodé činnosti. A vlastně nevím, jestli se toho bojím, ale nějak to tak jako vnímám, že jak jsi říkal už na začátku, tak teď mě baví zkoumat ty hranice, jako co je možný v tom stolním tenise, jo? Protože teďka si dávám novou výzvu, že se chci posunout do ligy a už to je pro mě zase nějaký krajíc, nějaký skok. A přináší to nový nápady no. Ako by to, Jirko, vyzeralo, kebyže už
by si cítil, že si ničím nestojíš v ceste. Čiže teraz, lebo z toho, čo vravíš, je, že je tam ten pocit, je vo mne viac, ako ukazujem. To určite, no. Ako by si vedel, že sa pohybuješ blízko hranice toho, čo je možné pre teba? To je prostě, víš, takový ten pocit, jako že to víš, no. Že to víš a... No, a že se možná vlastně jako sám brzdím někde vnitřně, no. Povedz mi viac o tom, kde ty vnímáš, že sa brzdíš. No, jako vyskočilo mi tam, že už jako vidím, co zkouším třeba s tím životním stylem, takže bych zvládnul trénovat 2krát denně a dělám to opravdu jako naplno. Aspoň v tom vidím to naplno. A no, napadá mě, víš, jako jestli to bude fungovat a tak. Jo, hodně se to sklání asi k té finanční stránce, protože vím zatím, že by mě to neuživilo, kdybych dělal vlastně naplno jenom jednu z těch věcí. Nepočítaje teda focení, který mě tolik neláká. Dělat naplno, to jsem si vyzkoušel. Tam teď nemám jakoby to flow, nebo to... Tom cítím, víš, jako, jak se to úplně překlání na tu hobby stránku, kdy mě to těší a dělá radost, ale ne v té míře prostě toho, abych se tomu věnoval jako na full time, to už nechci. No, vlastně je to pro mě výzva. Jestli by mě jenom ten stolní tenis uživil. No. Keby sme dali bokom to, čo ty si myslíš, že je a nie je možné. Na teraz. Potom, keď budeš tie obmedzenia si chcieť zobrať, tak si ich zober. Ale na teraz ich dajme bokom. Čo by si chcel? No hrát. To je asi všechno, no. Povedz mi viac o tom, lebo len hrát, to je v tom, nevidím rozdiel v tom, čo robíš a v tom, ako by si to chcel. Lebo hráš aj teraz. Čiže... No, pro mě to je ta komplexní činnost, víš, jakože že tam jsem jak s těma dětma, tak hraju jako hráč a rozvíjí se to po všech směrech. Ať už vnímání toho těla, nebo prostě taktická stránka, nebo prostě ta příprava, to učení těch úderů, tak prostě pro mě to je takový balík neuvěřitelné komplexnosti, ať už i ta mentální stránka, která je tam nesmírně důležitá. A je to pro mě, no, jak ten klub, tak prostě samotný hráčství nebo regenerace, taky miluju tuhle stránku. Takže nevím, pro mě to je takový nějaký životní styl, který miluju a kdybych mohl dělat jenom to, a po víkendech nebo po nějakých časech si prostě zalíst s foťákem tamhle do fotokrytu a fotit si volnou přírodu, tak prostě to je úplně jako top, no. To je úplně nějaký vrchol, který mi přijde jako neuvěřitelný, no. Ako vieš, že toto je to, čo by si chcel? No, prostě to je jako asi, já nevím, no, když přijdeš do bytu a najednou víš, jako, že to je ono, i když neznáš ty parametry úplně, kolik máš platit nájem. A prostě jako víš, no. Takhle to v životě mívám často, ale je pravda, že v té pracovní stránce tam to občas jako skřípe tohle. No.
a škripe čo, že jasne nevnímaš, či to je to, čo chceš? No, že jsem se často dřív nechával hodně ukolébávat tím, hlavně tou finanční stránkou, víš, aby člověk byl zabezpečený a prostě tak jsem bral i věci, jako který jsem věděl, že to ještě není ono, víš. Mhm. Teďka si na to asi dávám víc času. A tohle už je další dobu, no, co to tak cítím. Co vím, že jsem to přehlušil trošku tím focením, tak teďka jsem si dával čas i to nechat jako samo se poskládat. No. Mhm. Možno sa mýlim, ale skúsime to. Alebo dobre, spýtam sa. To, čo si mi opísal, že chceš, keby si mal od 0 po 100 opísať, do akej miery sa ti to zdá reálne, že by sa to podarilo. 100 je bez pochyby, to proste sa stane, keď všetko do toho dám, tak to bude. 0 znamená, vôbec si neviem predstaviť, že by to bola realita. Tak kde sme na tej stupnici? No 100 mě napadla, no. 100. Okay. Čiže stále sa pohybujeme v rámci niečoho, čo ty považuješ za reálne. Čo samotné je limit. Pretože to, že ja niečo považujem za reálne, nehovorí o tom, čo možné skutočne je. Hovorí iba o tom, čo si ja ešte dokážem predstaviť. Čiže tým pádom už pri zadaní toho cieľa sa obmedzím. Čiže to, čo by zaujímalo mňa, budeme sa v tom kúsok teda vrtať. Ak smiem. Určite. To, čo by zaujímalo mňa, je, čo by si fakt chcel, bez ohľadu na to, či sa ti to zdá reálne, alebo nie. No. Ale začátkem roku mě napadlo něco jako šťastný klub, víš, jako kde se vyskytuju, tak aby tam lidi byli šťastní a spokojení. A myslím si, že tam máme úžasnou atmosféru, ale to mi přijde jako nereálný, víš, jakože by se ten klub, já nevím, jak to říct, posunul na místo, kam se jako lidi opravdu jako rádi vracejí a kde možná jako objevují nějaký potenciál vlastní, kde to není jako zaměřený jenom na tu technickou stránku, na to, že se rádi vidíme. Ale no, kde je jako něco, co si nedokážu představit, no. tak to by se mi hodně líbilo, no, ale tam... Ale si chcem čeknúť s tebou, Jirko, že kde sme a či je rozdiel medzi tým, čo mi rozprávaš teraz a či je rozdiel medzi tým, čo si mi rozprával predtým, čo sa týka tvojho pocitu, keď o tom vravíš. Ale mýho pocitu jo. To jo. No. Myslím si, že mám nějakou omezenou představu, jak ty věci tam můžou se jako dít. A jak to nakonec může být. Ale mně to přijde, nevím, mně to přijde pocitově jako diametrálně odlišný, ač to je teda, ač mi to zase přijde to samý. No. Mňa zaujíma, či tá druhá predstava, ktorú si mi vravel, je niečo, čo ťa fakt zodvihne zo stoličky. Je niečo, čo vieš, že fakt chceš, že som ochotný fakt dať tomu všetko. O tom sa môžeme baviť ešte potom trošku neskôr, čo to znamená, ale
Poviem ti, čo som si všimol ja. Proste keď som si dával ciele, lebo sa to tak má, alebo aby mi to dalo nejaký smer, tak to človek vlastne vymýšľa hlavou. Že ako by to asi malo byť a kde sú moje aktuálne možnosti a kde vidím, že by som sa ešte mohol dostať. Hej? Niektoré sú menej ambiciozne, niektoré viac, ale stále sa pri tých cieľoch pohybujeme v rámci toho iba, čo si my vieme predstaviť, že je možné. A potom sa stáva cestou, že človek pri nejakých prekážkach, pri tom, keď to tak nejde, je veľmi ľahké to vzdať. Je veľmi ľahké nedať do toho všetko. Je veľmi ľahké si to uľahčiť. Je veľmi ľahké polaviť. Lebo keby ten cieľ stratí tú atraktivitu. V podstate na začiatku možno nejakú veľkú nemal, ale považoval som to za jediné, čo by som mohol dosiahnuť. Čo dáva zmysel v momente, kým si myslíme, že dosiahnutie cieľa nás spraví šťastnými. Čiže ak si myslím, že to, čo dosiahnem, mi prinesie spokojnosť, šťastie, naplnenie, no tak potom jasne, nebudem si dávať tie ciele príliš ďaleko, lebo aby som si to šťastie až tak ďaleko neodložil. Ale to, čo si ty objavil sám pre seba, je, že šťastie a pokoj, naplnenie je našim východzím stavom, je niečo vlastne to jediné, o čo sa nemusíme snažiť. To, čo vypláva na povrch v momente, keď sa prestaneme snažiť o čokoľvek. A tým pádom nič viac nepotrebuješ. Ty nepotrebuješ dosiahnuť ten cieľ. Proste, lebo nepotrebuješ. Ale stále máš možnosť chcieť. A keď niečo chcem a viem, že je jedno, či to dosiahnem alebo nie, tak si nemusím vyberať z obmedzeného množstva možností, ktoré ja považujem za možné. Hej? Ako keby, keď prídeš do reštaurácie a máš tam menu a máš tam 10 jedál, z ktorých si môžeš vybrať, ale to neznamená, že to je jediných 10 jedál, ktoré ten kuchár vie navariť. On určite ich vie viac. Čiže to menu ti to obmedzí. Čiže znovu možno otázka, keď dáme bokom to menu, ktoré ty máš a zostaneš si s tým, že fakt nič nepotrebuješ, ale bolo by skvelé keby. Čo ti tam príde? A kľudne si na to zober čas. Čo ti k tomu príde? No, chodíme tam vlastně jakoby ten potenciál těch dětí, víš. A ty možnosti, protože teď za ten 3/4 rok vidím, že jak jsi mi říkal vlastně před tím 3/4 roku, proč si tam dávám to omezení, tak jsem si toho začal všímat u druhých, zejména u dospělých. Jak to je vlastně snadný tomu podlehnout a uvěřit. No, tak myslím si, že by to byla neuvěřitelně zajímavá dobrodružná cesta, něco takového jako rozvíjet a být u toho. No, i s ohledem na to, víš, jako jestli se to povede, nepovede, tak prostě už za to by to jako stálo prostě. Co jako je tady možný pro ty děti, protože si myslím, že jsme se naučili aspoň v týmí branži toho pingpongu prostě na to koukat nějak, kopírovat to nějak jako kluby a že tady jsou jako neuvěřitelné možnosti, co teď poslední dobou koukám na různý jako rekordmany v Guinnessově světě rekordu, jak si říkám, tyjo. Jako
jak jsme to smrskli opravdu tak nízko, no. Protože tam jsou úplně jako neuvěřitelné věci. To, že jo, teď jeden Čech, jo, z Kašálek, prostě, o kterém se dělá dokument, všechno je možný, tak on udělal 9,5 hodiny v plenku, jo. Prostě, jako, mám problém to udělat 2 minuty. A to je presne to, že to, že si neviem niečo predstaviť, neznamená, že to nie je možné. Hej. Keby pred tým rekordom, keby niekto povedal 9,5 hodiny, ani predstaviť si to nevieme. Ale dobrá správa je, že my si to nemusíme vedieť predstaviť. Dobrá správa je, že si prestaneme predstavovať, že to možné nie je. Ako 1 míľa po 4 minúty. Keď vlastne bolo považované za nemožné ju zabehnúť po 4 minúty. A tie časy boli, to nebolo, že 4 minúty a 20 sekúnd, to bolo 4 minúty a nejaké desatiny. Tam proste tá špička bola nasekaná a lekárske výskumy potvrdzovali, že keby si sa iba pokúsil dostať po 4 minúty, tak ti zlyhá srdce. Čiže fyzicky nie je možné vlastne prekonať tento limit a Roger Bannister, neviem, v 52. alebo v 54. to zabehol za 3,59 a nejaké drobné. Austrálčan Landis mesiac na to ešte zlepšil ten čas a do roka okolo jeden z druhý tak, druhý tak, ale okolo 20 ďalších bežcov zabehlo do jedného roka po 4 minúty míľu. Niečo, čo bolo dovtedy nemožné. Ale predpokladám, že Roger Bannister sa nemusel presviečať o tom, že to je možné. Stačí, keď prestal veriť tomu, že to možné nie je. Čiže vlastne možnosti možnosť není to, čo je vytvorené. Možnosť je to, čo možnosti sú to, čo je vytvárané, to, čo vytvárame, sú obmedzenia. A možno ten limit niekde v realite aj je, ja neviem. Ale evidentne aj z toho, čo čítaš, zatiaľ ho nikto nenašiel. Takže kým ho nenájdeme, tak prečo si ho zbytočne vytvárať? Práve naopak, ako chceme nájsť, tak mu poďme naproti. Vedel by si mi teda, Jirko, viac popísať to, čo si naznačil o tých deťoch? Pri tej otázke, čo by si fakt chcel, kebyže je jedno, či je to možné, alebo nie je to možné. Kebyže je jedno, či to dosiahneš, alebo nie. Čo by si fakt chcel? Skús mi viac popísať tú predstavu. Ale jako je to takový abstraktní, ale směřuje to k tomu, k té nějaký jako šťastnosti a zároveň toho posouvání těch hranic, no. To tam je jako... Protože asi by mě to vůbec nebavilo, kdyby ty děti jako takový, nebo my prostě, víš, jsme tam měli jenom tu výkonnost. Prostě pro mě je důležitý, ať jsme šťastní, navzdory i tomu, jestli se daří nebo ne, tak prostě ať jako se tam zase rádi potkáme a zase rádi objevujeme a posouváme ty naše možnosti těch. No, kam až to jde a samozřejmě kdo chce, jo, pro mě to není, že bych musel každýho házet do téhle škatulky, ale jsou tam i děti, které prostě jako si jdou zahrát pro radost. A mají to takhle, je to v pořádku a no, takže pro mě je tam vlastně primární to místo, jako kam se vracíme a pak ten bonus, který nás baví, jako kam se až můžeme posunout, co můžeme objevit o tom.
No, tak to by mě moc těšilo, kdyby tam byla tato komplexní stránka věci. Čiže keby sa to už stalo, kebyže stretneme sa o, neviem, 3 roky a ty povieš, Luky, pamätáš si, keď sme sa v 2013 v septembri rozprávali o tom, ako by som to chcel a ty brďo, ono sa to už stalo. Príď sa pozrieť. Čo by som videl? No, jako obrovskou soudržnost a zároveň vlastně neuvěřitelný jako výkony a posuny. Viděl by si prostě mladý hráček a různý věkový kategorie, který jako inspirují i ty starší, inspirují i ty starý, že to jde. A no, takovou jako moc primá atmosféru, takže jo, vidím tam i ty televize a tohle. A no, tyhle posuny jako v tom našem odvětví. A budu kam by to šlo, to právě jako nevím, a to mě taky zajímá. A aká je tá tvoja úloha v tom? Kde sa ty v tom celom vidíš? No, určitě jako hráč. A z nějaký části asi jako trenér, ale se vždycky zdráhám vyslovit. Já kdybych si myslel, že to ke mně nepřísluší. Ale chtěl bych tam být jako coach, nebo trenér, to je jedno asi, jak to nazveme. No, tyhle dvě roviny. OK, čiže kebyže sa prídem o 3 roky pozrieť a to, čo vidím, je stolnotenisový klub, kde sú ľudia, ktorí sú šťastní, ktorí sú tam radi, ktorí to robia, pretože chcú, ktorí zároveň sa pokúšajú o to, čo je možné, hľadajú tie limity nie v hlave, ale v tej realite. Idú im naproti. A je tam Jirko, ktorý im ide príkladom, ktorý sám je vlastne vzorom toho, čo teraz popisujem. Ako hráč a vedie ich tomu ako tréner, to je to, čo chceš. Absolutně. Aha. Je to nové pre teba takto, ako to formuluješ? Čo ty v tom vidíš zatiaľ? Hele, jsou tam nějaký nový věci, Luky. A zároveň jako bych to věděl, ale jak říkáš, že si vytváříme ty omezení. Tak jako navzdory tomu jsem tomu věřil, víš, jako nepustit se do toho jako fakt naplno. Jo. A je to nový, protože pro mě tam byla podstata jako to štěstí a teď tam vidím, víš, jakože vlastně posouvat ty limity je pro mě, já nevím, nechci to porovnávat, ale je to pro mě takový jako živý, takový jako, tyjo, na to bych si rád sáhnul, víš, jako že to jsem nečekal, protože já jsem vždycky jako směřoval, nebo jsem měl pocit, víš, jako, že ta podstata je prostě, aby jsme tam byli rádi a tak jsem se spíš jako upínal k tomu, než vlastně k tomu, co mě láká víc, no. A to je hodně pro mě nový, protože to jsem nečekal, no. Keď vravíš, že niečo na pozadí už bolo, nejaká taká predstava,
podobné, ale ani si sa o to keby nepokúsil. Ale zároveň si všimni, tak ako sa o tom rozprávame, je, že vlastne si sa keby nepokúsil ani mať jasno v tej predstave. Ani si vlastne nedovolil si spýtať sa, ako to fakt chcem. Ale to bola pravda pred 10 minútami, teraz to už pravda nie je. Kam sa podeli všetky tie limity, ktoré ti dovtedy bránili vôbec sa pustiť do nejakej takéto predstavy? Kde boli za tých posledných 10 minút? No, tak ty jsi říkal, že je odložíme veď na chvíli, že si je pak můžu vzít na konci. Aha. A tak jsem věnoval tu pozornost spíš tomu, jako, co by mě zajímalo, co opravdu jako by bylo to ono. A vyplulo to na povrch, no, že bych asi ani tady nemusel tomu tolik věřit, těm svým představám. No a teď mi to přijde, víš, jako skvělý se o něco takového pokoušet. A i jak jsi tam mluvil s tím štěstím a takhle, já nevím, jo, to tam bylo všechno za představy, ale to je asi jedno. To je asi jedno. Teď tam je jako prostě chuť to zkoušet, no. Chuť to zkoušet protože je mi trošku jako jedno, co na to řeknou ostatní, nebo jestli se to povede, nepovede, ale spíš, víš, jako ta zvědavost toho, co se může, jako kam se to může, tak to mě prostě nesmírně láká. A já si pamatuju, Lukáši, že jsme měli i nějaký rozhovory předtím a ty jsi mi to takhle říkal, víš, jako že tě láká prostě posouvat takhle ty limity a objevovat tam. A já jsem si klepal na hlavu, víš, jako vnitřně, že jsem to vůbec jako neměl. Aha. Všimni si, že kde sa berie tá zvedavosť? Kde sa berie to, že ti teraz svietia oči? No nevím, jako to, co mě napadá, tak jakože zmizly ty omezení a je tam jako chuť zkoušet, objevovat, no. Je tam něco, co si myslím vlastně, že je přirozený, no. Jo, a co bylo asi svázaný tím omezením jako takovým. Ktoré sa zdalo skutočné a zrazu ho nikde nevidíme, to je zaujímavé. No, nešáhnem si na něj, viď, ale... Ale jak jsi říkal, je to zajímavé vlastně, že se ani nepustíme do těch představ, no. Teraz, keď to vlastne porovnáme, tú tvoju prvú odpoveď na otázku, čo by si chcel s touto, o ktorú ti príde ľahšie sa pokúsiť? Teď jsem to úplně nechytil, ale asi vím, co myslíš. No skús povedať, ako si to pochopil. No, je to zajímavý, no. Jako přijde mi lehčí se pokusit o to, co mě napadlo až teď s těma limitama, no. To mi přijde fakt jednodušší, no. To je, za mňa toto je fascinujúce. Proste všimnúť si, že paradoxne jednoduchšie je pre nás pokúšať sa o niečo, čo fakt chceme. No. O niečo, čo si myslíme, že by bolo možné. To jo, no.
Ale to nechápu, to je neuvěřitelný. Vlastne jediné, čo sme spravili, je, že z obmedzení sme sa preklopili k možnostiam. Pri obmedzeniach je to nezáživné, je to komplikované, je to ťažké. V možnostiach je to živé, je to spojené. Proste, že keď to človek chce celým svojim bytím, keby je to tam obrovská sila. A zároveň je to jednoduchšie. Pretože sme vystúpili z hlavy, kde to, čo je jediné miesto, kde sú tie obmedzenia. Z hlavy sme vstúpili do, to volám, že do reality. Do toho, čo je ono to je to, čo som vravol, to není niečo, čo je vytvorené, to proste je. My máme možnosť sa s tým hrať. A jednou z tých možností je vytvoriť si limit. A potom je veľmi ľudské zabudnúť na to, že vlastne je to iba vec, ktorú sme si my sami vytvorili. A vlastne všimnúť si, že aj tá chuť, alebo to, čo veľakrát pomenúvam ako motivácia, niečo, čo nás rozhýbáva, není niečo, čo musíme hľadať, čo musí byť stimulované niekde zvonku. Je vlastne niečo, čo, ako ty si povedal, zrazu bolo rozviazané tým, že sme dali nabok limit, obmedzenie, ktoré sa nám zdalo skutočné, ale ak je niečo skutočné, tak to zrazu nemôže prestať existovať. No, přijde mi to až jako šílený, jak to je nenápadný, viď, a děje se to tak prostě. Víš, ještě jsem byl vlastně u sebe přesvědčený, jakože, že prostě pro mě je spíš, já nevím, dělat tu atmosféru v tom klubu, jako aby byli lidi šťastní a nepouštět se do těch nějakých věcí, které jako jsou za hranici nějakých představ. Jsem byl možná naučený, víš, jako jak jsem byl x let v tom porozumění, tak prostě jak člověk objeví, že je šťastný a spokojený a objeví trošku, jak funguje ta mysl a kdo je ve své podstatě, tak prostě to je nádherný, že jo, to je prostě senzační, skvělý. A nečekal bych, že by mě mohlo táhnout vlastně objevování nějakých limitů, ať už svých, nebo pomáhat tomu ostatním. Skvěle. No, tak je to hodně nový, Lukáš. Tak s tým zostaň, uvidíš, ako sa to ešte celé skladá. A veľmi rád sa s tebou o limitoch a o tom, čo sa ti ešte bude zdať, že ti stojí v ceste za tým, aby si dosiahol to, čo chceš, tak veľmi rád sa s tebou ešte o tom porozprávam. Super, taky moc rád. Jo. No tak jo, takže pro dnešek konec ukázky. Díky za to. Já taky moc děkuju.